Moji milí, první čtení dnešní nedělní bohoslužby na třetí neděli postní nám předkládá jeden z nejznámějších textů celé Bible. Desatero, dekalog, doslova 10 slov. Základ smlouvy mezi Hospodinem a jeho lidem uzavřené na hoře Sinaj. Je důležité si uvědomit, že těch 10 pokynů je dáno lidu na cestě ze země otroctví do zaslíbené země svobody. Je to jakési vtělení exodu, cesty ke svobodě, do 10 slov. Desatero je tedy třeba chápat jako itinerář cesty, dynamicky, jako výzvu k pohybu, k cestě. Běda, když z něj děláme uzavřený, nehybný systém paragrafů, příkazů a zákazů. Obávám se, že tohleto se často bohužel děje. To legalistické, právnické chápání náboženství, včetně desatera. Vzpomeňme, jak desatero svobodně reinterpretuje Ježíš. První přikázání chrání první místo pro Boha v našem srdci. Opakem víry je modloslužba, absolutizace, zboštění relativních věcí. Sobota u Ježíše je pro člověka, ne člověk pro sobotu. Nestačí se vyvarovat jen vnějších skutků, které pojmenovává desatero, vraždy nebo cizoložství. Je důležité také vnitřní postoj člověka. Někdo může mít čisté ruce, ale v jeho srdci je přesto nenávist a chlípnost. Ježíšova slova o závaznosti manželské smlouvy, nechci založíš, nemají ukládat nesnesitelná břemena v obtížných životních situacích. Nýbrž jediným smyslem těch Ježíšových slov o nerozlučnosti manželství bylo chránit ženy před lehkomyslným a nezodpovědným chováním manželů, kteří je tenkrát mohli opustit jediným škrtnutím pera, propuštěcím lístkem. Teprve před několika lety jsem pochopil, jak velmi důležitá jsou i poslední přikázání desatera. Nepožádáš manželky blížního svého ani statku jeho. Znamená to, nebudeš prahnout po ničem, co ti nepatří. Zdá se mi, že tady se judaismus setkává s tím podstatným a vlastně jediným příkazem starší etiky, totiž buddhismu. Zbav se žádostivosti, lpění, buď vnitřně svobodný. Velká náboženství jsou školy vnitřní svobody. Svobody od egoismu a fixací na druhotné věci. Velké duchovní cesty mají jeden cíl. Vnitřní svobodu člověka. Svobodu, nikoli v své voli. Skutečnou svobodu, spojenou s odpovědností a láskou, tu si člověk nesmí nikdy a nikým nechat vzít. Opakuji, desatero je zvnitřněný exodus, cesta ke svobodě. Ale přečteme si ještě evangelium této neděle. Byly blízko židovské Velikonoce a Ježíš se odebral vzhůru do Jeruzaléma. V chrámě zastihl prodavače bíčků, ovcí a holubů i směnárníky, jak tam sedí. Tu si udělal z provazů důtky a vyhnal všechny z chrámu i s ovcemi a bíčky. Směnárníkům rozházel peníze a stoly jim zpřevracel a prodavačům holubů řekl, jděte s tím odtud, nedělejte z domu mého otce tržnici. Evangelium líčí velmi barvitě tuhletu důležitou scénu. Ukazuje nám Ježíše velmi odlišného od těch sladkých obrazů usměvavého, mírného učitele. Ukazuje nám Ježíše rozčíleného. Často si vzpomínám, zvláště na různých poutních místech, když tam vidím ty kýčové obrázky a všechno to zboží, jak by Ježíš tohleto všecko rozházel. Ale on ten smysl toho příběhu leží ještě hlouběji. Je třeba si uvědomit kontext.
Tím je napětí mezi chrámovým, kněžským, rituálním náboženstvím a vírou proroků. Ústy proroků říká Bůh služebníkům chrámu. Mám už dost těch vašich obětí a kadidel. Pravá zbožnost je, ujměte se sirotka, postarejte se o vdovy. Ježíš stojí v tomto sporu mezi chrámovým, kněžským, rituálním náboženstvím a vírou proroků na straně proroků. Horlivě brojí proti dvěma nemocím náboženství. Za prvé proti ritualismu, formalismu v náboženství a za druhé proti zákonnictví farizeů, proti právnickému pojetí náboženství jako systému příkazů a zákazů. Ano, právě jeho kritická slova na adresu chrámového náboženství ho stála život. Ta slova o zboření chrámu, jeho proroctví o zániku chrámu. Patrně i slova o hoře, která se přemožena vírou vrhne do moře. Ježíš zde patrně měl na mysli chrámovou horu. Přiznejme si, že těmto dvěma pokušením po celé dějiny také je vystavená církev. Často jsme v církvi se posunuli od toho Ježíšova prorockého náboženství k náboženství chrámu, rituálnímu, k náboženství zákonníků a farizeů, systému příkazů a zákazů. Čas od času. Proto Bůh probouzí v církvi prorocká, očistná, uzdravující hnutí. Vzpomeňme na svatého Františka z Asízy a františkánskou revoluci proti církvi moci a bohatství. Ono výzvu jdi a oprav můj dům, kterou zaslechl svatý František v naší době, zaslechl muž, kterého si Bůh povolal do čela církve a který přijal nejen Františkovo jméno, nýbrž i Františkův prorocký zápas za radikální věrnost evangeliu. Na papeže Františkovi vidíme v jeho zápasu proti klerikalismu, tomu dnešnímu zákonnictví, onu Ježíšovu a Františkovu svobodu, ten ježíšovský a františkánský obrat k evangeliu. Proto ho tolik nenávidí ti nástupci Kajfášova náboženského papalášství a dnešní farizeové a zákonníci, zastánci legalistického náboženství. Vzpomeňme na ta různá napomenutí papeže Františka. Vyčištění chrámu je důležitá scéna k pochopení Ježíšova životního postoje. Proč Ježíš vyhnal ty kupce a směnárníky z chrámu? Jistě ne proto, že tam dělali hluk. Ježíš klade svým postojem otázku, není celý tenhle ten typ náboženství, tenhle ten náboženský provoz v chrámu, tenhle ten systém přinášení obětí jeden velký obchod, nezvítězil tu v náboženství tržní princip, něco za něco, kupčení s Bohem, biznis s lidskými zásluhami a náboženskými výkony, nestalo se z prostoru Boha, pro Boha, tržiště velmi pozemských zájmů, kde zůstala víra v Boha lásky a milosrdenství. To je něco, co je třeba si stále znovu klást tuhle tu otázku, protože to farizejství, to zákonnictví se stále do náboženství dostává těmi zadními vrátky. A je třeba si uvědomit, že náboženství nespočívá jenom v rituále, v kadidle, v obřadech, ale že jeho podstatnou částí je také to konat spravedlnost. Být solidární s lidmi, kteří jsou vykořisťováni, kteří jsou na okraji. No a tohle nám dnes připomíná papež František. Takže ano, bude třeba mnohé věci ještě vyhnat z chrámu církve, aby se tam vrátil Kristův duch. Buďme vůči tomu otevření. Amen. Sestry, bratři, volejme k Bohu v tento svatý postní čas. Prosíme tě, Pane, velmi vroucně,
za spravedlivý mír na světě. Prosíme tě za uzdravení krvácející Palestiny a svaté země. Prosíme tě za obranu napadené a ničené Ukrajiny. Prosíme tě, aby se zastal všech, kteří jsou vystaveni zlobě a násilí. Pane, smiluj se. Prosíme tě, aby dal moudrost a vědění a vědomí zodpovědnosti všem, kteří jako státníci a politici mají zvláštní odpovědnost za osudy národů. Pane, smiluj se. Prosíme tě za našeho papeže Františka. Dávej mu zdraví, sílu, moc Ducha Svatého, aby přesvědčivě pokračoval v té cestě obnovy tvé církve. Pane, smiluj se. Prosíme tě za nás, abychom zvláště v této postní době nepřeslechli Boží hlas, abychom konali pravý půst, abychom se očistili od toho, co nás od Boha odvádí a prohloubili se v tom, co nám blíže k němu přivádí. Pane, smiluj se. Prosíme tě také za všechny naše nemocné, za všechny lidi, kteří procházejí těžkými životními zkouškami. Prosíme tě za jejich víra se chvěje. Prosíme tě za ducha útěchy, síly, naděje pro všechny, kteří to zvláště potřebují. Pane, smiluj se. A toto vše vložme do modlitby, kterou nás naučil náš Pán. Otče náš, jenž jsi na nebesích, posvěť si jméno tvé. Přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš ve zdejší, dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého. Neboť tvé je království i moc, i sláva na věky.